Ahoj, opět se vám hlásí doktor Rozen s dalším dílem ze hry Stellaris a z DLC Necroids. Jsme po válce, na streamu jsme to dohráli, na streamu jsme to dokončili, tu válku, dobili jsme, co jsme dobít mohli. Tady se nám to trošku nepovedlo, tady jsme přišli o tuhle soustavu. Tam je to bohužel způsobeno, že nám, protože Sandařani byli ještě ve válce s Vesařanama a Vesařani nám vyfoukli jednu planetu v téhle soustavě, takže jsme to nemohli zabrat, bohužel. Takže to máme takhle rozpojený, ale to nevadí, to je detail. Jasně, chceme to prodloužit, to je jedna smlouva, za chvilku přijde druhá smlouva. A jo, takže ano, takže máme teďka v podstatě takový dvě kapsy tady uprostřed Omniprime Intellect, který máme spojený s naší říší pomocí červých děr. Probralo se jedno Fallen Empire zde, Hulfirové, vzbudili své flotily, takže mají nějaké 600-700 tisíc v sílu tady, což je více než máme my. Kdybychom spojili všechno, ale naštěstí s nima máme docela dobrý vztahy, 160, takže to je docela fajn, tak snad úplně jako nás nezmasakrujou, když bude do tuhýho. Co je špatný velmi, to je sprawl, který se nám samozřejmě zvedl po nabití nového území a hlavně teď tady bordel v těle z těch nových na nových planetách a na nových soustavách, takže to je potřeba taky začít trošku tady asi řešit. Takže já jsem to řešil víceméně automaticky, protože prostě co se dá dělat, že? Ale hold, to se nedá úplně řešit všechno automaticky. Počítač dělá naprostý šílenosti v tom a ježiš, genetickou kliniku můžeme zrušit. A je potřeba, počkej, kdo že tam je s ranění, okay. Je potřeba v tom udělat trošku pořádek, i když je problém, pač ten počítač v tom zase do budoucna udělá bordel, takže jo, taky jsme šli těžce do mínusu se strategickými surovinami, už se to vyrovnalo, já jsem byl v mínusu 30 až 40 u každý, takže to byl pěkný hnus. Za to možná mohl právě ta kapacita, no určitě za to mohli, tady jsme byli přes kapacitu, přes základny, a tady teďka nevím, jestli za to může. Ne, tohle zvyšuje akorát cenu technologií, tradicí a kampaní, to je všechno, nic jiného. OK, technologie stále nějaké zkoumáme, je to drahý jako svině, takže asi nemá cenu nic moc tady vymýšlet. Objevili jsme L-cluster, takže tady už začínáme zabírat území, já tady začínám stavět novou základnu. Postavíme tady Disruption Shieldy, upgradeujeme to pak na Starhold a máme tady flotilu, která to tady bude bránit takhle. Kristýna, admirálka Kristýna, tu bude se svou flotilou. No máme tam rezervy, ještě 50 naval kapacity se sem vejde do téhle flotily, takže to bude moc být ve výsledku silnější. Já potřebuji víc vědců do toho. Kde máme vstup mimochodem? Ten je tady, počkej, kde to je, kurňa. Jsem slepý, zde je vstup. Já potřebuji vědeckou loď, která by tam, ty asistuješ s výzkumem, hele, na to se teďka asi vykašli. Udělej mi jump sem, až tam skočíš, skok sem a půjdeš zkoumat tady sem. Tak, tady stavíme teda základny, tady to zkoumáme, jedna tohle sto. Dobrá. Další planety. Tahle soustava, nebo tahle sektor je plný kriminálníků. Úplně šílený to tady je. Tady je nejhorší kriminalita. Tady je 82. Je tady 27 volných, nebo je tady 27 dělníků, ale 24 pracovních míst, a to specialistů. Problém nastává v tom, že my jsme dobili nový území, nový planety, a ty planety jsou
plný ras, který my bereme jako otroky. Oni nebyli otroci v původní říši, že jo, u těch sandařanů tady byli. My jsme je dobili a jsou z nich otroci. No a vzhledem k tomu, že všichni předtím pracovali v těch budovách pro specialisty, někteří samozřejmě pro distriktech, v distriktech pracují dělníci a tady pracují povětšinou specialisti, protože tady třeba pracuje dělník, tady dělník a tak dále, ale většinou tady pracují specialisti. No a my jsme z nich udělali otroky a tady pracovat nemůžou. Takže teď tady máme spousta nezaměstnaných a spousta volných pracovních míst. To je problém otrockého impéria. To je problém otrockého impéria a je tady taková šílená směska lidí. V podstatě se nabízí několik řešení, které můžete zvolit pro tenhle problém. U nekroidů je to vlastně, že žerete ty nové populace. To je jedna možnost, jak to vyřešit, ale to je relativně pomalá záležitost a jsou to tři populace vždycky každých 5 let, to je 10 let dokonce, ty krásou, ok, tak to je velice pomalá. Ta budova jde upgradeovat, já ji měl v technologiích a od té doby, co jsem to přeskočil, nebo nevybral jsem si tu technologii, tak se mi to neobjevilo, tak nevím, co to je. Každopádně, my můžeme to řešit dalšíma způsobama, že budeme tady dělat škatulata s populacema, což je úplně na palici, to jako odmítám trávit několik hodin. Já jsem bohužel od streamu neměl čas to tady projít, ale odmítám trávit několik hodin v téhle hře jenom tím, že budu přehazovat populace z planety na planetu a řešit tohle tímhle způsobem. To je nesmysl. Další způsob je otevřít si species a najít si ty populace, které jsou tam třeba na těch planetách nejzastoupenější, mají tam největší procento, a vytvořit z nich máme tady někde nějaký, tady tohle. Indentured servitude. Tím pak získají trošku větší práva v rámci toho, kde můžou pracovat a tak dále. Budou moct dělat specialisty, ne všechny, ale některý. Takže to taky pomůže. Problém je, že my to jako se snažíme roleplayovat trochu taky částečně a nejzastoupenější populace tady na téhle planetě je, pokud se nepletu, sandařani. A dělat z nich rovnou jako volný, svobodný lidi mi přijde trošku jako blbý, no. Víte, co je blbý ještě, že vy tady máte koláč populací. Nebo já možná, jestli to chápu blbě, nebo já nevím. Máte koláč populací, tady máte seznam těch ras, který jsou tam zastoupený. I barevně takhle rozlišený, jak jsou v tom koláči. Super, je to seřazený podle nejzastoupenějšího. Super. Když najdete na ten koláč, vidíte, že tam je 86 populací. Z toho Soranianů, tedy nás, je 6. Ale já bych chtěl vidět, kolik je tam těch sandařanů. Je tam 24%. Ale kolik je to jako kolik jako číslo? To si musím spočítat asi. Jo, taková blbost, to tam není. Tam dělají všechno možný, ale zrovna takováhle blbost. Tam chybí, jo, třeba, a ono to dokonce není podle nejzastoupenějšího seřazenýho, jak tak koukám, tady jsou janařani, ty jsou tam asi nejzastoupenější. Dobrá, myslím, že tohle to vidím zase v jiném přehledu, ale je škoda, že to nevidím v tomhle přehledu, jo, že bych to viděl tady. Amok Inamet, jsou sektor, Amok Inamet je kde? Amok Inamet je zde, to si rozklikneme, tak tady to vidíme, že jo. Takže máme planetu, když to otevřu, tak mi to zase zmizí, že jo, samozřejmě, která to byla. Noke Itele, Noke prostě. Prostě Noke, to je tohle. Takže tady je 21 sandařanů, 14 sinurů, 18 fafosanů, ok. 18 fafosanů? Jsou tihle co? Jo. Co kdybychom fafosanům dali set rights, shuttle slavery, yes, tak a třeba to tím trošku vyřešíme částečně, já nevím, oni potřebují nějaký časový horizont, nějaký trochu času potřebují, než ty populace postoupí do další sféry, ok, nepotřebujou, dobrá, nepotřebujou. Rovnou to tady udělalo čistku. No vidíte to, tak to je způsob taky. Jeden, musíte ale vybírat asi opatrně, nebo takhle, jestli se nesnažíte roleplayovat, jo,
Mně prostě přijde pitomí rasu, kterou jsme teďka dobili a vedli jsme proti jim tuhou válku, tak z nich hnedka dělat jako trošku lepší otroky než ze všech ostatních, kteří jsou v naší říši už hodně dlouho a řekněme jako by si to zasloužili více. Zasloužili v úzovkách, ale jo, to je takový jako... A hele, hned se nám srovnal sprawl, to je krásný. Já si tady hnedka zvolím administrativní. Tady jsou různý způsoby nebo různý technologie na dělání specifických světů, jako rezortní svět, jakože dovolenkovej v podstatě, thrall svět, což je jako otrocký, myslím, že. A další, ale já nechci to dělat teďka. Administrativní kapacitu zvedneme, to je sice jako 15, to je strašně vtipný, no, máme 2000, ale jo, 15, dobrý, to nás zachrání. Já bych teďka docela rád poslal možná nějaký suroviny do sektorů, ať si s tím pohrajou, teď je možná jako dokonce to zachráněno už, když jsme ty fafosany přeměnili. Co? Možná to bude stačit, já nevím, uvidíme. Já jako těm, tady jsou half fafosani. Ještě se můžeme podívat třeba, kterých je nejvíc. Tady fafosanů bylo hodně. Těch janarty, ale ty nemůžou udělat, myslím, že... Počkej, to mi někdo říkal. Nebo kdo to... To mi furt vždycky připomněl, já jsem na to vždycky zapomněl. A lidi mi to vždycky připomněli na streamu. Že nemůžou dělat... Cannot be employed. Stubborn? Počkej, serva, jo, vode, to je stejná ikonka, holy fuck, to je stejná ikonka, ale jiný trade. Tohle serviles a tohle stubborn, starborn, na rozdělení ve hvězdách. To je jiná ikonka, ok, hesukaři? Lidi ne. Azanti, jsou nekroidi taky, azanti. Azanti? A ty už jsou, ok, tak nic. Tak hezukaři. Tak dáme hezukary. Ty jsou s náma dlouho, bojujou v našich armádách, myslím, že si to zasloužejí. Dokonce možná bychom mohli create template a odebrat něco z tohohle habitability. Tohle odebereme rozhodně. Create template, tak. A... Apply template na těhle. Tak. Apply template. Research. Tak, změníme je. Dobrá. Unspray train trade point u robotů. Teď mi to bude házet trade pointy u všeho, co? Holy cow. Create template. Tam můžeme něco přidat. Pop housing usage. Unity from jobs. Unity from Jobs ne, Pop Housing Usage můžeme dát, Create Template, tak. A můžeme dát Apply Template a můžeme to dát na tělen z těch 200, což je zase Engineering Apply Template, tak 4 měsíce, cool. Dobrá, takže takhle to by bylo. Já teďka nahážu možná suroviny do těch, do soustav. Tady máme nějaký steak, jsou kampaně. OK. Jak se to podepsalo na tom Amok Inametu? 52,79. Tady to asi klesá, co? Trošku. Species altered. Dobrá, hele, někdo mi claimuje furt tady Omniprime Quoslite. Tohle mi claimujou, to jsou šulí. Počkej, já už tady mám tyhle sty, ok. Survey system. Building Starbase. Možná to bude chtít druhou konstrukční loď někde přehnat. To tady stavíme, počkej, tady nestavíme už. Tak pojď sem. Tady stavíme, no jako stavíme, ale ne pomocí konstrukční lodě, Science Nexus. 20 dní dokonce, tyjo, jsme na to hezky narazili, 20 dní dokonce, to je krásný. Takže počkejte, já potřebuji prodat některé ty suroviny. Vás prodám...
vás prodám a minerály. Minerály si nechám, ty pošlu do toho, ty pošlu do sektorů. Tak, jasně. Hele, už to dělá 100, 100, 100, výborně, 15 000. Čup, dáme další. Cool, cool, cool. A tohle máme, to se dělá. Tady potřebuji ten poslední alien specimen procurement, který je někde tady. No tady, někde v těchto těch dvou soustavách. To potřebujeme taky dokoumat, to by bylo fajn, ale já tam myslím, že nemůžu, co? Zajet jako. Jen tak, jako že si tam... Tady takhle jako... No, tam nemám cestu, je škoda. Budeme muset dobít asi sektory, planety, sektory. Děkuji. Počkej, nějaký jako šajze v high sektor tady, Sandar 4. Zde. Co tam je za populace nejvíc? Sandařani, okej. Tady možná dám to Shuttle Servitude. To je ta hlavní planeta, co? 91. Okej, tady to dobrý, ale. Jenom tady na habitatech jsou nějaký trošku problém. Mě trošku vadí, že on tam staví ty robot assembly plants a staví je i na planetách, kde populace jako už je příliš vysoká a není tam moc housingu a není tam perspektiva do budoucna, jako že by se tam změnilo, jo. A ten počítač mi tam staví prostě další budovu, která mi tvoří populace. Taky co jsem dělal, a počkejte, to uděláme znova, to jsem nechtěl, tohle jsem chtěl, tohle si zavřeme, otevřeme si společný, na všechny ty soustavy to pošleme, ať si to vyberou, takhle, 17 000, schválně kolik zbyde? Nic, 133, všechny soustavy ty vole se jírali by, a nedostalo se na všechny, do prčic, okej, hele, schválně, pošleme tam dalších 10 000. Všechno taky zmizelo, okej, ty krásu, 27 000 minerálů v háji, jen to fikne. Roboti jsou modifikovaný, výborně. Tak, Galactic Council Emergency Measure Declared, Senior and... Okej, co chcete? Moderate Economic Sanctions. Říše, které byly denounced, ježiš, co to je v překladu denounced? Denounced je něco jako... je odsouzený. Odsouzené říše, anebo pokud je porušen galaktický zákon, tak jsou penalizace. Cena trhu plus 20, nebo poplatek na trhu 20% a diplomatická tíha z ekonomie minus 40%. Tak, chceme hlasovat pro nebo proti? Asi to necháme, zdržíme se, protože my bychom mohli... Ne, my bychom to ani, kdybychom hlasovali proti, jak bychom to nezvrátili, ale možná by se k nám někdo pak přidal, to je možný. Dobrá, to je tohle z toho, hele, jak jsme na tom s... Ty krásu, naval capacity. Co já jsem začal mimochodem taky dělat, a to zpomalím trošku, je, že na planetách, kde už je spousta... Tady se mi tvoří jastůni. A nemám to kam dávat úplně. Mimochodem, na planetách, kde se mi tvoří... tady zase roboti. Proč jsou tady roboti do prčic? Ne, já tady potřebuji, co tady potřebuji. Ještě je potřebuji, klerkové. Tam myslím, že můžou pracovat roboti, ne? Jako klerkové můžou? Klerk. No jasně, pracujou. Ok, výborně. Tak to tam ještě nechte, robot assembly, ať se to tam rychle zaplní. Pak to zbourám. Na planetách, kde byly totiž tohle robot assembly plants, anebo kde to byly genové kliniky, tak jsem začal stavět strongholdy, respektive pak upgradeovány na fortress, na pevnosti, který mi přidávají jednak housing na tu planetu, to pokryjou teda ty pracovní místa, protože tam je tři housing, tři pracovní místa, ale jednak to přidává naval capacity, takže tím zvedneme naši možnou naval capacity, což už děláme. Takže tady máme nějaké 4 bitevní lodě, pojďme se podívat teda na naše bitevní lodě. Tady máme, to je jedna hlídka, tady je titán, jen tak ladem skladem leží. Tohle to jsou dvě bitevní lodě. Oh. A tady jsou dvě bitevní lodě. Pojďte to... Ne, vy jste tady už, tady jsem, tohle to. Dobrou prosím pěkně asi pro, nevím koho, nevím. Pojďme tady stavit další. Raz, dva. Pojďme tady na těch loděnicích, tady máme velký vedle, tady máme velký loděnice 4. Raz, dva, tři, čtyři, já mám rád všechny ty čtyři. Dark Kernel vyhlásil válku Sandarské lize.
povstání strojů v Sandarské lize. Sandarská liga byla zachvácena občanskou válkou. Postavila organickou sandarskou vládu proti inteligenci, která se metastázovala v jejich systémech a je známá jako Dar Kernel. OK, wow, rip. Rip Sandarská liga, tady vznikla Dar Kernel. To je Dar Kernel flotila 18 000, tady mají pak nějaký výsadkový... Nemají admirály, nic, OK. To je taky Dar Kernel. Jo, tady se bojuje, ale tady Dark Erdl těžce prohrál, protože Sandarská liga to má 55 000 flotilů. Holy, tady je bitva nějaká. Tady byla bitva nějaká. Postání bude rychle potlačeno velmi pravděpodobně. Tak, máme na možnosti... Hej, technologie, hele, dáme kredity, těch máme teďka menší příjem, Synthetic Workers, to se mi nechce, protože to pak umožní přesně toho, aby se stalo zase, no. Pojďme stavět planety, rychle, Dar nám uzavřeli hranice, to je super, mají na nás Casus Belli, to je krásný, a to jsme viděli, a Omni furt claimujou. Omni si můžou claimovat jak chtějí, ale příští válku je po nich v podstatě. Protože já začnu claimovat asi taky. Pojďme tady začít trošku něco asi jim zabírat. Takže tohle to bychom mohli tady pro začátek, že? Boom, boom a boom. A tohle to třeba, boom. A tady tenhle ten hezký cíp. Ten se bude snadno dobývat, tam můžeme poslat jednu bitevní loď třeba. Tak, to by bylo. Tady nemají lidi, kde bydlet, a to je 14 nezaměstnaných. Jak je to možný, doprčic? 14 nezaměstnaných janařanů tady je. Když jich pošlu 5 aspoň, nebo 6 aspoň pryč, jich musím poslat. Na nějaký nový planety. Kde máme volný pracovní místa? Tady máme. 6 janařanů by mohlo, nebo aspoň, co to je? 4 by mohli jít sem, 4 janařani z Krikity na sem. 4 janařani. Unemployed. 1, 2, 3, 4. Výborně. Krásný. A... nějakou... No tady jsou Gaia světy, to můžeme dát sem. Mac. Tady chybí... Já potřebuji dělníky tam. Udat, tady chybí specialisti všude. Tady chybí dělníci. Sem to můžeme dát. Takže Skrikity... Kolik jich tady ještě? 1, 2, 3, 4, 5. Tady je 8 dělníků. Hydařani. Počkej, hydařani u nás nemají status. To jsou naši spojenci, ty by mohli mít, ne? Tě bych to mohl dát. A oni mají asi málo populace u nás. Oni mají dvě takové větší populace. Ale jo, dáme jim to taky. Setrites. Soldiers only. Exempt. Full military service. To ne. Shuttle slavery. Tohle z toho. Setrites. Yes. I těmhle to dáme. Já se v těch jejich poddruzích nevyznám moc. Jsou... To je pro nás takový podivný, ty jejich... poddruhy, takže tak. Dobrá. Jo, tak ten počítač staví Chamber of Elevation, která žere populaci otrockou a dělá z ní soranskou. Taky staví na habitatech, kde skoro není žádná populace. A jako ono by... Oh, sandařani to dobili tady, jo. To si dělají... Nebo zabrali. To si dělají ze mě srandu, hoši. Ona by to nebyl zas takový problém.
Ono se to docela i hodí. Problém je v tom, že ten počítač už pak s tím nic nedělá, jakmile to je problém. Jo? Jakmile se něco potentuje, tak ten počítač prostě to neřeší. A je to na vás. Což jako na jednu stranu chápu, ale na druhou stranu pak se člověk na to nemůže spolehnout, na ten počítač. No. Takže tak, tady by to chtělo možná, ale tady já mám, myslím, že vybudovaný už všechny možné obrany, ochrany, tady už jako víc toho nevybuduju. Ještě jsem se chtěl teda podívat ten chip designer, jestli máme jontový kanon, ten je na max asi, že tam nemůžeme nic vymýšlet už, ale juggernauta máme teďka nově, to je taky všechno na max, myslím, že. A jestli platformy tady jsou na max, taky my máme energy siphon. Oni tam stejně nic moc jako jinýho mít ne... okej, pozor. Jo. Já vám nevím, já to nechám, já se tam asi nebudu dělat zase takový bordel, to nechám tak, jak to je. Já to nechám asi tak, jak to je, protože to by bylo zase moc přestavování a tohle. Jsme v mínusu z nějakého důvodu, energy kreditu, nevím, každopádně volba koncilu. Každopádně, co je super, je, že jsme sprawl v pusu, to se vyřešilo, hezké. Začíná to být ale docela dost nezaměstnaných všude možně, tady je 9 dokonce nezaměstnaných z nějakého důvodu a rozhodně se tady nikde neuplatní. Přesuneme to na Gaia svět, protože... Není tady genová klinika ještě nějaká? Ne, okej. Na nějaký Gaia světy to přesuneme Ayandis Prime, protože tady je víc typů a já nevím... OK, Jastu nevím, já taky vím, Anubaol, ty jsou jenom Gaia. OK, dobrý, tak jo. Tak sem pošleme, co to bylo za planetu? To byl Vim? Ne. Kleko? Kleko možná. Co tohle je? Prkeke? A tohle Kleko. OK. Takže z Kleka. Pošleme... Tohle mi přijde, že by bylo potřeba předělat celá ta jako celý to okno přesouvání populací. Tady nevidíte spousta důležitých informací, typ planety, ze kterého kam to přesouváte, jo, co je za tohle za planetu, co je tohle za planetu. Důležitý je habitability, abyste viděli u jednotlivých těch a preference typů planet u jednotlivých těch populací, protože si je třeba nepamatujete, že to tady není. Nevidím zaměstnanost na té planetě, kolik je volných pracovních míst a jaký, nevidím kolik je nezaměstnaných a jaký. Je tohle nedodělaný. To mi přijde, že je těžce nedodělaný. Ale doufám, že třeba v příštím DLCčku, třeba za 10 euro se to zmíní. Okay. Nubalany tam pošleme. Dobrá. Zatím... to by mohlo vytvořit jenom jedno pracovní, jestli se tam poslal 3 populace. Tady je to horší, ale holy shit, okej. Okay. Tady jsou 3 volné pracovní místa, oni jsou to specialisti všechno. Takže, co to bylo, Skleka? Navím Skleka. Pošleme nějaký lidi. Dobrý, to se srovnalo a ještě vezmeme, máme tady nějaký Gaia svět, tohle je Gaia svět a tady jsou, jo, tady jsou klerci, takže resettle, skleka, a že vám to, škoda, že vám to nezůstane jako na to, vybraný, zvolený, že prostě musíte fakt furt přepínat. Zrovna jako v rámci, zrovna myslím, že
Stellaris zrovna trošku jako trpí v rámci některých UI prvků oproti jiným Paradox hrám. Tak, prosím si poradit tíhle. Dobrá, tak mi zabrali jednu soustavu. Ty kráso, okej. To je hnus. No, tak si to užijte, piráti, dokud můžete, protože za chvilku už se míří 8 bitevních lodí. Tohle já myslel, že to spravili. Ale evidentně jako to stále je hnus. To aby člověk všechno modoval. Prostě stakování lodí, když se takhle přesouvají. Oni jsou naskládaný na sebe, jako nějak aby to vypadalo hezky. Saký detaily kolikrát, ale docela podstatný mi přijde. Co? Nemyslíte? Ať to přijde občas takový dost jako... Že by mohli si na některých věcech fakt dát víc záležet, oši a děvčata. Z Paradox Interactive. Ale což. Co se dá dělat? Výborně. To byla velmi chabá pirátská stanice, ale budiš. Potřebujeme konstrukční loď, kterou tady nikde nemám, takže tady si ji vyrobíme. Kolik je tady vůbec síla? 6400, to je málo. Ještě tohle tragická. Já vím, že si snižu naval capacity, ale co se dá dělat, jako. Tady bej takhle nemůže, boha, jo. A jestli to zase navýšíme trošku, naopak, jako. Já u těch hvězdných bran, já, nebo u těch červých děr, já budu chtít větší obranu. Takže tam naházíme Defense Grid Computery a dáme tam, Listening Post já nepotřebuji doprčit vlastně už, když máme Listening Post já nepotřebuji, když máme Sentry Array, tu megastrukturu. Resource Sila tam dáme. Takže to upravíme i tady. Listening Post. OK. Abychom měli víc surovin, tady jsem dal Defense, Resource, Lotion, OK. A tady tahle stanice, Jesus. Jako nic proti tolika loděnicím, ale zase naopak. Ship, já on tady budoval lodě, počítač. To byly jeho loděnice. Holy fuck. To radši vybuduju na více místech. To radši nakombinujeme. Tak, Disruption Field, ještě uděláme tohle. Jedna loděnice, druhá loděnice, Gun Battery. Disruption Field. Holy fuck. Federation, tady nepotřebuju tohle. Tohle. Disruption Field, zde, OK. Tak, krásný, dobrá. To by asi pravděpodobně stačilo. My tady děláme ten L-cluster, ten je parádní. Jakmile to všechno dobereme, tak já budu, počkej, tohle si naklejmu, teda abych mu to nezapomněl. Bum-ta-ta-ta, hlavně aby mi to Hydařa nesebral. Tak.
L cluster je důležitý pak z jedné zásadní věci, a to, že se můžeme dostat do všech L gateů, do všech L... Jak tady fungují ty červí díry, bohare? 1, 2, 3, OK. Tady je L-gate, takže tady pak budeme moc, my pak, až budeme dobývat znova sandařany, tak já tady budu moc dělat výpad třeba, takže to můžeme rovnou naklejmovat, že jo? Bude drahý, není to drahý, OK, naklejmujeme všechno tohle, bum, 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 claim, další L-gate, další L-brána, to je normální brána. Tady jsou sandaření, tady je Elbrána. Mhm. My máme na území jenom jednu, myslím, že pokud jsem viděl dobře. No, pokud jsem si všímal. To je tady tak málo. Tady je ještě jedna červí díra, tyjo, kterou nemáme pro zkoumanou. Je pravděpodobný, tady je, ne, to je normální gateway, OK. Je pravděpodobný, že tahle červí díra vede někam, tady je další, ale že vedou někam sem. Snad to nebude jako v Heroes of Might and Magic 3 ty portály, kdy vás teleportoval portál odsud sem. Takže tohle nebude jako, že tahle červí díra vás teleportuje sem. No, uvidíme, je to možný, ale vůbec bych se tomu nedivil, každopádně, protože to bude všechno, já tady zvolím ještě jeden výzkum. Pam, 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 pam. Už to máme za normální cenu. Hele, já jdu dokoumávat všechno, abychom měli pro dnešek tedy vše. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, tak dejte prosím like nebo napište komentář. My budeme pokračovat na streamu. Budeme se připravovat na válku, trošku to ekonomicky jako zase dáme dohromady, dokupy, abychom to pak zase museli spravovat, až dobijeme zbytek vesmíru, že jo? Nebo zbytek z Omniprime a Sandařanů. Uvidíme, jak to bude probíhat. No a uvidíme, kdy přijde krize, protože je rok 2407 a tam už to začíná otikávat, tak jsem zvědavý, kdy to nastane a co nastane, uvidíme. Pro dnešek skutečně vše, já vám ještě jednou moc děkuji za pozornost a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.